Jo, co se osví tomu dnešního videa a v dnešním videu, jak už jste podle názvu mohli poznat, se podíváme na nejlevnější počítač pro Fortnite s těmi nejvyššími FPSkami. Opravdu, dal mi to docela práci, nějak jsem to tady složil, snažil jsem se pro vás najít cenově asi nejvýhodnější počítač, který si můžete složit. Každopádně si ukážeme nějaký ty jakoby varianty toho, protože každý chce něco jiného, takže vám řeknu, co by mohlo být tak dobrý, za co byste co mohli vyměnit. Každopádně, každý z vás asi hraje Fortnite, když se koukáte na tohleto video, a asi možná pravděpodobně přemýšlíte o tom, že byste si v budoucnu za nějaký čas koupili počítač. No, bohužel nemáte tolik peněz a potřebujete nějaký budget PC. No a najít nějaký budget PC je opravdu složitý. Můžete si koupit už vlastně sestavený počítač, ale to je většinou dražší, než kdybyste se ho sami sestavili. Možná se bojíte sestavit si počítač, ale toho se vůbec nebojte, protože opravdu nemusíte se bát, je to bezpečný a když si budete dát fakt velikánský pozor, tak nic nepokazíte. A dokonce se ho můžete už nechat sestavit za 1 korunu nebo za nějaký menší poplatek. Rozhodně u těch prodejců to takhle funguje, takže se nemusíte bát, že byste to doma museli sestavovat. Každopádně oni vám to klidně sestavějí. No, a dejme tomu, že třeba hrajete na počítač, nebo třeba hrajete na telefonu Fortnite, ale chtěli byste přejít na počítač. A nebo máte nějaký starý notebook, který už to přestává dávat, no a nebo si chcete upgradeovat svůj již koupený stolní počítač. Takže ještě předtím, než půjdeme se podívat, nezapomeň si dát support creator code Minimut, pokud chceš, tím mě neúčinně podpoříš, umožníš mi dělat spoustu dalších videí a já moc děkuju všem, kdo si zadávají support creator code Minimut v Item Shopu. Každopádně pojďme se na to podívat. Tak. Máme to tady, řeknu vám to takhle, skládal jsem to, aby to mělo prakticky co největší FPSka, jo? Takže si potom řekneme, kolik byste mohli mít FPS, jak by ta hra mohla vypadat, co všechno byste zvládli. Začal jsem standardně Intel Core i5, protože je to jeden opravdu z velmi používaných procesorů a je opravdu velice výkonný. A hlavně tady tato 10. generace je opravdu hodně výkonná, protože v Turbo Boostu, vlastně v tom režimu, má 4,3 GHz. Takže opravdu ideálka 12 vláken, no prostě nádhera. Takže asi vám nemůžu doporučit nic jiného, kromě tohohle Intelu. Pokud byste chtěli něco od AMDčka, tak to vám asi nic moc neřeknu, ale já mám radši teda Intel a Nvidia, než třeba AMDčko. No, ale ukážeme si ještě nějaký karty od AMDčka a tak podobně. Každopádně doporučuji tenhle ten Intel, protože je dobrý a dajte si pozor, kdybyste mě svým počítači měli prakticky jiný vlastně procesor než od Intelu, tak si zkontrolujte tam socket, jestli byste si chtěli třeba tenhle ten koupit, jo, vylepšit si ho, prostě dát si nějaký nový a chtěli byste zrovna tenhle, tak si zkontrolujte, jestli vaše základní karta podporuje ten socket, jo, takže se vždycky podívejte na tu patici a potom se to zkontrolujte na vaší základní desce. Pokud máte Intel, tak pravděpodobně bude všechno fungovat na 100%, ale pokud máte nějaký jiný, tak to nemusí fungovat na 100%. No a to by bylo asi k tomu Intelu všechno, nebudu to tady nějak okecávat, je to prostě Intel Core i5-10400F, doporučuju to s tím F, jsou levnější, protože vlastně nemají ten grafický chip, jo, takže když vám odjede grafika, tak ten počítač bohužel nezapnete, ale zase je to levnější. Můžete si připlatit, ale zrovna prostě teďkon doporučuju to F, protože sám tady mám i F. No, každopádně, pojďme se pát na další věc. Další věc je základní deska. To je důležitá věc, každopádně, tady máme základní desku od ASRock, B460M Pro 4, je to pro Intel, takže vidíte, socket má 1200, takže tu i5 tam v pohodě dáme. Není zas tak drahá, je poměrně levná a to je tak nějak asi všechno, jakože, a hlavně tady tato podporuje Intel 10. generace, což se dokonale hodí vlastně k našemu Intel Core i5 10. generace. No, co tady máme dál? Dále je bedna. Já jsem si říkal, že OK, možná si říkáte, že tahle bedna je trošičku jako přebůstěná, jakože OK, ona nebude pravděpodobně svítit, protože si tam budete muset asi dokoupit větráky, nebo ukažte mi, já se na to podívám. Jo, tady je prostorač pro 8 ventilátorů, jo, a máte tam 4 už RGB předinstalovaný, takže budete tam mít 4, jo, nebudete tam mít 8, těch dalších, ty další si prostě můžete jednoduše dokoupit. Jasně, 2199 korun je možná moc, si říkáte, ale zase musíme brát, že ta bedna taky musí být nějak kvalitní a prostě bude dobrý, když bude mít prostě dobrou airflow a prostě
opravdu ten vzduch se tam prostě vymění a uchladí to. Takže koupit si nějakou zavřenou bednu s jedním nebo dvoma ventilátorama prostě není zas tak dobrý, ok? Jasně, cena je trošičku vyšší a rozhodně bychom sehnali nižší, můžeme se na ně klidně podívat. Když se podíváte, tak máte třeba tady bednu za 1599, 1300. Musíte si hlavně kontrolovat to, aby když si kupujete vlastně skříň, aby nebyla malá, jo? Protože jasně, chcete nějakou menší, tak se musíte přizpůsobit komponenty tomu. Třeba já mám opravdu hodně velkou grafickou kartu a skříň musím mít taky větší, aby se mi tam vůbec vešla. Prostě jsem vám tam dal tuhle skříň, která stojí 2199, je tam rozdíl nějakých 5 až 6 stovek, ok? Takže můžete si třeba ještě měsíc šetřit. Ale každopádně zase musíme myslet trochu do budoucna, protože nemůžeme koupit tam úplně nejlevnější počítač, který pak budeme muset celý vyměnit, protože se nám tam nebude nic vejít. Takže prostě, jednoduše si koupíte tady prostě tu větší bednu, a potom si tam můžete třeba v budoucnu, až budete mít třeba víc peněz, můžete si koupit nějakou RTX kartu. A RTX karty jsou poměrně velký. A do tohohle se vám bude vejít. Kdybyste si koupili nějakou menší bednu, tak se vám do toho RTX karty vejít pravděpodobně nebudou, protože RTX karty jsou opravdu hodně velký. No, potom jsem tady vybral nějaký ten chladič. Tohle je chladič procesoru. Jasně, u procesoru většinou dostanete jejich vlastní větrák jako chladič, ale ty jsou většinou fakt nekvalitní a nestíhá to uchladit, takže doporučuji si koupit nějaký třeba tady za 600. Jo, hlavně na tohle dbejte, aby bylo kvalitní, protože jestli vám to nebude stíhat chladit procesor, tak se může taky poničit. Potom tady máme vlastně ramky. Doporučuji 16 GB aspoň minimálně. Jasně, stojí to 2399, jako je tady sleva 50% skoro. Potom můžete si vybrat jakoby levnější, jo? Když tohle už nebude ve slevě, tak si můžete najít nějaký podobný. Ale já doporučuji HyperX 16 GB dvakrát, krásně. A tady máme 3200, ale já mám pocit, že ono vám jednoduše stačí 2600, ok? Můžete si najít nějaký levnější, který budou mít prostě tu frekvenci místo 3200, třeba 2666, jo? Každopádně to vůbec nevadí, když budete mít 3200, protože ten počítač se s tím poradí, on si to sníží, takže se nemusíte vůbec tohodle bát. Tak, co tady máme dál? Ano, máme tady teďko hard disk. Říkal jsem se, jestli SSDčko nebo takhle hard disk, jednoduše vybral jsem hard disk routerovej za 1399. Krásná cena, máte 2 tera, máte hodně místa, sice to není SSDčko, ale SSDčka jsou drahý a my jedeme prostě na nějaký ten budget, takže opravdu musíme tady opravdu krásně dávat pozor na tu cenu. Tak, dále, tady máme zdroj, vybral jsem tenhle ten Zalman, jo, máme 700 W, 600 W jsem si říkal, že je málo, 700 až nějakých těch 800 je ideální za 1199, hlavně aby to mělo vlastně ochranu proti přepětí, podpětí a zkratu, to se dávajte bacha, jestli to nebude mít, tak si prostě nekupujte žádný takový zdroje, hlavně ať to má kvalitní, většinou ještě to chce certifikaci, já mám tady jeden opravdu dobrý, má i docela dost vatů, má nějakých kolik, 900 vatů myslím, nebo 800, tak nějak, teď přesně nevím. A má i certifikaci všechno, ale zase o něco dražší, jo? Takže tady to máme prostě v tom budžetu. No, a to máme celkově 13932, možná si říkáte, kde je grafická karta? S grafickými kartami je opravdu velikánský problém v dnešní době. A dejme tomu, že moje grafická karta prakticky se už nedá sehnat, už se prakticky snad ani neprodává. Myslím, že už prodej kompletně skončil. Já mám grafickou kartu vlastně RTX 2070 Super Trio Gaming. Je to opravdu, nemůžu na tuhle tu kartu říct nic špatného. Je to ideální karta, fakt jako mega dobrá, mega výkonná. Když máte obyčejnou 2070, tak rozhodně doporučuju, kdybyste měli šanci připlatit si za to Super Trio Gaming, za tu super, protože je 1,5x prakticky skoro výkonnější podle testů. A docela mě zaujalo, když Nvidia představilo vlastně nový 30-kovou, vlastně tu 30-kovou řadu karet, tak to srovnávali i dokonce s tou 2070 Super Trio Gaming, což mě překvapilo. Každopádně, grafická karta bude to nejdražší, jo. Teďkom to máme na 13 000 a teďkom tomu zvedneme pořádně cenu, jo. Protože opravdu musíme si zaplatit za nějakou kartu. Takže, já bych vám doporučil třeba tady AMD Radeon RX 6800 XT. Bohužel, ceny jsou neznámý a žádný tyhle ty karty nemůžete sehnat a jediná tady stojí 32 000, což asi nechcete. Každopádně, když takhle dejte tuhle studii, byste našli, tak doporučuji, ale jelikož já mám radši Nvidia než AMDčko, tak potom vám můžu doporučit 1660, super. Ty jsou momentálně taky nedostupný.
A dejme tomu, že byste musel najít někde jinde, na jiných stránkách, než přímo úplně kompletně nový. Samozřejmě, já bych doporučil pro vás, třeba klidně i z oficiálního tady vlastně shopu Nvidia, tady RTX 2060 Super za 11 149, zvedlo by nám to cenu reálně na nějakých 25 tisíc. Říkáte si, že to je hodně? No, dejme tomu, že 25 tisíc je tak jako počítač poměrně levný, jo? Prostě vy ty počítače dneska už neseženete níž, protože za grafickou kartu dáte většinou přes 10 tisíc a ten zbytek bude stát nějakých 10 tisíc, jo? 10-13 tisíc, takže těch 25 tisíc je ideální cena na počítač, kde vám Fortnite pojede na třeba, dejme tomu nějakých, v průměru bych řekl 150-180 fps, úplně bez problému. No, a jdeme tomu, že si ještě můžete ty karty najít někde na nějakém bazaru, ale bacha, tady vidíte obyčejnou, tady máte třeba RTX 2060 Super za 20 tisíc a tady na Nvidia stojí RTX 2060 Super 11 tisíc, jo? Takže on tohle to strašně natáhl, jasně, teďko nedostupná, ale je to strašně natáhnutý, takže rozhodně nekupujte karty nad cenou, vždycky se třeba podívejte na oficiální shop nebo se podívejte na nějaký jiný stránky. Ale zase bacha, máme tady třeba 2060 obyčejnou, to není super, za 9 tisíc. Vypadá to docela dobře a tato nabídka už není aktivní. No, dobře. Takže byste tady prostě museli hledat, no. Je tady hodně notebooků a dávejte si bacha, jo, protože jestli byste chtěli někdy koupit vlastně takhle bazarovou kartu, což teda nedoporučuju, tak opravdu si dávejte pozor, abyste věděli, co na tom ten majitel dělal. Vy to vlastně nikdy nezjistíte úplně na 100%, ale opravdu může být nějak poškozená, může být nějaká vadná, prostě vám prodá rozbitou, špatnou nějakou grafickou kartu za 10 tisíc a vy budete vlastně v háji. Já to chápu, že jsou ty grafické karty nedostupný, ono celkově sehnat fakt nějakou grafickou kartu je opravdu těžký. Když se podíváme tady na CZCčku, tady si dáme komponenty, dáme si herní grafické karty, tak vidíme, že vlastně většina z nich jsou prostě, vidíte to, nedostupný. Prostě nejsou, jo? Nejsou ty karty. Což je to nejhorší. To je největší problém momentálně, když si chcete postavit počítač. Samozřejmě můžete si koupit již sestavený počítač, ale musíte počítat s tím, že to bude o něco dražší. Když se rychle takhle podíváme na nějaký ten počítač, tak si můžete všimnout, že tady máme za 30 tisíc korun, jo? To je hol, 3000 MČR, já nevím, ty holy bych většinou nedoporučoval, protože ty jsou strašně nad cenou, jo? To úplně strašně letí. Máme tady AMD Ryzen 5, Jasně. A grafika je GeForce RTX 2060 Ventus 6 GB. Vidíte to? Stojí to 29 tisíc. Kdybychom si to složili, boom, jsme na 25 tisících. Jo? A tady to máte za 30. Ušetřili jste 5 tisíc. Samozřejmě ten počítač je bez operačního systému, ten si tam můžete dát sami, pokud máte nějaký vlastně notebook nebo takhle, tak se ho tam můžete dát sami. Pokud nemáte, můžete si ho i vlastně stáhnout někde, vlastně jako nevím, jestli Windows 10 je furt ještě někde zdarma, vím, že bylo ke stažení zdarma, ale už je to docela dlouhou dobu, tak nevím, jestli jsou ještě furt. Myslím si, že si můžete stáhnout nějaký verze zdarma, který byly a potom se aktualizovat, oni vám jakoby tu licenci hoděj. Každopádně můžete si ho samozřejmě koupit, to stojí nějaký 2-3 tisíce. Nejlepší je, že kdybyste se báli to sestavit, tak si prostě tady za 300 nebo za tu 1 korunu s těma bodama můžete nechat sestavit. Oni vám to sestavějí, dávají tam všechny potřebné věci, když tak vám řeknou, co vám tam chybí, ok? Řeknou, že hele, nemáš tady tu pastu, tak ji tam doplatíte, 150 korun tam dáte, nebo 90 podle toho, kolik ty pasty stojí a oni vám ji tam dají. No a celkově nás to vyjde na nějakých těch 25 tisíc, ten počítač. Každopádně, v tomto videu jsme si ukázali, jak můžete složit nějaký budget PC za rozumnou cenu, abyste si mohli zahrát Fortnite. No prakticky bych řekl, možná si troufnu říct, že je to asi nejlevnější počítač na Fortnite s vysokýma FPSkama, jo? Tady musíte brát vlastně v potaz s vysokýma FPSkama. Pokud bychom chtěli nejlevnější PC pro Fortnite, tak vám ho složím levněji, jo? Dám tam třeba nějakou i3 a takhle. Každopádně potřebujeme nejvyšší FPSka za nějakou tu nejnormálnější cenu. 25 tisíc je krásná cena za to, že Fortnite můžete klidně hrát na 144 Hz, pokud máte samozřejmě monitor. No nic, každopádně, pro dnešek to bude všechno, pokud se na dnešní video líbilo, můžete zanechat like, pro dnešek video zanechat odběr, popřípadě můžete sdílet mi své kamarády, my se společně zase uvidíme u dalšího videa a moc krát děkuju všem, kdo používáte support creator code Minimum Fightem Shopu, je to opravdu neuvěřitelná podpora. No nic, tak zatím, zdarec.